Čau, já jsem Tom a zdravím vás ze svého kutlochu. V tomto prvním díle bych vám chtěl říct, jaká videa chystám v brzké době, s čím jsem si udělal v poslední době radost a kam se chystám. No a k tomu všemu si dáme nějakou dýmku. Jakou, tak to vidíte za chvíli. Další dobu sleduju na Instagramu Milana Ďurinu a jeho práci s kůží. Natolik se mi to zalíbilo, když jsem to viděl teďka nedávno u něho na srazu, tak jsem nic neodolal a musel jsem si objednat. Objednal jsem si podložku na přípravu tabáku, tady takovouhle. To zpracování, poslání, to perfektní, tady je pečeť, ještě mám teda rupla, ale to ničemu nevadí. No a pak dva stojánky, kde jeden je s integrovaným tím checkpipe tool, tady touto kombinací klasickou, a druhý je, není napevno, ale má patent, že se dá rozdělat, připnout někam, člověk to může sebou jít někam s báglem, může si to vzít sebou. A ještě jsem si u Milana chtěl objednat, nebo víceméně objednal, pokud na to přijde, jak to vyrobit, tak bych chtěl v podstatě podobný ten stojánek, ale takovým způsobem byl zapínaný, aby to byl jak stojánek, tak se to dalo zacvaknout a byl to vlastně jako náramek na ruku. Bylo by to moc pěkný, mi by se to třeba osobně strašně líbilo. Tak a teďka si dám tu dýmku, už mám na ní chuť. Budu si zapalovat, připalovat z tohoto bulldoga. Je to bulldog, opravdu bulldog. Je to ručně vyřezávaná fajfka, dělal ji můj táta. Dostal jsem ji darem a strašně se mi líbí. Není to teda freehandka taková, která by se dala udržet mezi zuby, ale i tak je perfektní. Je to takový ten, člověk si musí udělat, je donucený si ten klid udělat a aby nebyl ničím rušený, protože na to, když má člověk freehandku, já nedokážu sedět jenom tak a bafat, takže bych musel furt něco dělat, takže na tohle je to úplně ideální. Tak si zapálím. Víceméně mám tady od Petra Pipesmokera Subtly Pumpkin Spice na test a strašně mi to chutnalo, už jsem si objednal další, tak uvidíme samozřejmě, kdy nám to přijde a jestli nám to přijde. Tak dáme tam jako vždy. Ještě mám ten, tu položku, kterou už to rozdělám. Můžeme rovnou. Nám to napadá. Ta podložka je úplně perfektní, co jsem se takového potřeboval. Vždycky to někde na kusu papíru chystat, to je rozdíté. To je šílený, tak. No, mezi zuby se udržet dá, ale s tím, jak člověk nemládne, tak to bude čím dál tím méně častěji. No, jako další jsem začít. Napadla mě myšlenka, že bych si chtěl zkusit vyrobit vlastní dýmku. Se dřevem mě baví pracovat, nějaký nábytek jsem domů taky udělal. A říkal jsem si, že vyzkoušet tu jemnější práci na hlavně ty detaily na té dýmce by mě lákalo. Já jsem to vyrástal.
Přemýšlel jsem nad koupí právě nového soustruhu, což jsem se jako ujistil, že to je docela darda. A když jsem se o tom bavil se svým tátou, tak říkal, že doma soustruh má sice přidělaný jako pohon, stará narexácká vrtačka, a říkal, že ho nepotřebuje, byl ochoten mi ji nechat a i s tím musí teda ten soustruh s tou vrtačkou, protože to už asi neseženu. A tak jsem si ji vzal a snažím se teďka se vůbec tím naučit pracovat. Na normálním velkým soustruhu jsem dělal, ale přece jenom tady toto je něco jiného, když člověk opravdu ty ruce toho materiálu strká, když není úplně symetrický, není to válec, tak je to trošku pro mě problém. Teďka je to spíš zápasení a chtěl bych právě zkoušet vyrobit si nějakou vlastní dýmku. Asi pro začátek nějakou pokerku, případně dál asi by mě bavilo zkusit nějaký motivy jako obličeje. Uvidím, co se, jestli s tím nešvácnu, někde nepoletí to do kamen a veškerý tvorbě dýmky nebude amen. Co se týče tady tohohle z toho, vůbec nemám s tím zkušenosti. Díval jsem se na YouTube na nějaký videa, ono tam těch videí vypadá strašně jednoduše, ale určitě tomu tak není. No, bude to zajímavé, určitě to budu natáčet, takže to bude na mém kanále. Co se týče dalších videí, určitě tam mám připravený nějaký videa pro včelaře, nějaký výroby nástavků, celých vlastně úlů, komplety ze střechu, co jsem si dělal vlastně na jaře, než jsem začal včelařit, ale teď to bude se dělat vlastně to samé znova, protože chystám na příští rok vlastně rozšiřování včelstev, takže materiálu k zveřejnění bude určitě dost. Plus tam mám nachystaný nějaký faily, který jsem se pokoušel natáčet videa, a ne vždycky to vyjde. Tak ti, co točí videa, tak před nima smekám, protože pro mě to je dost velký problém ze sebe něco vůbec dostat. Ale jak říkám si Milan Durina právě v jednom videu, tak chce to začít. Chce to začít a prostě dokopat se k tomu. Já většinou skončím s tím, že natočím jedno video, mohl bych natočit další, ale to už se zakoktávám a je to pro mě příšerný. Jako, takže chápu někoho, když už to dělá po 60, takže mu to jde z té huby samo, ale já nejsem zrovna ten typ, který by si sedl takhle před kamerou a začal povídat úplně s přehledem. Jo? To je jako těžko. I tohle se točím na Po XT, možná pokud se mě bude chtít, tak na konci videa bude nějaký sestřihy, ale to mě půlka z nich nebude jako se dá zveřejnit, protože to by mě zabanovali. Jako. No, teď kam se ještě chystám? Chystám se ještě zítra, já to natáčím v úterý 16. října a 17. října je schůzka Pipe klubu Morava v Brně. Není to jednoduchý. Teď mě navštívila má dvouletá dcerka, si budu muset za chvíličku končit, protože mi přišla říct, že by si táta s ní mohl jít kreslit nebo si s ní jít tancovat, tak to bude asi rychlý. No, jak jsem říkal, tak zítra jdu na tu schůzku toho Pipe klubu Moravia v Brně a jsem zvědavej, koho potkám, poznám, určitě se tam uvidím s Petrem a chystám se potom na 23. třebíčské kouření, to je asi 10. listopadu v Muzeu Vysočiny Třebíč nebo tak nějak, a tam soutěži teda nebudu, uděláme si to rodinný výlet
a určitě se tam otočím na chviličku. Takže tak, to by bylo asi jako tohle to prvotní video. No, snad to nevymažu všechno, až to budu stříhat, tak je možný, že tohle vlastně točím jen tak a nikdo to neuvidí. Pokud se k tomu odhodlám, nebude to moc trapný, tak se uvidíme u dalšího videa, tentokrát je už u druhého. A mějte se hezky a u dalšího videa. Čau. Tak to bylo děsný. To jsme po 20.